Jo, tohle kouzlo možná dnes budu potřebovat. Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, fanoušky světa čar a kouzel a dnes se společně podíváme na třetí část kvízu na kanále Avadzik. Pokud si vzpomínáte a viděli jste videa, můžete se podívat na předchozí dva díly, tak na tomto kanále najdeme interaktivní kvíz. Jinými slovy, se musíme proklikávat do dalších částí kvízu tím, že odpovíme správně. A pokud odpovíme špatně, možná nás třeba dostane mozkomor. To uvidíme a půjdeme se tedy na tento kvíz podívat. Máte ho dole v popisku, můžete si ho vyzkoušet, je skvělý, výborně nadabovaný a vizuálně krásný, však to sami za chviličku uvidíte. Slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Já taky. Vítejte u třetího dílu našeho interaktivního kvízu, tentokrát na téma Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Připravte se na další zkoušku vašich znalostí, odhalte skryté detaily, které už jste dávno zapomněli, i věci, které jste si možná nevšimli. Oživte si s námi třetí díl knižní série a příjemně se bavte. Pojďme rovnou na první rozehřívací otázku. Tak se nechám rozehřát. Která měla k Dursleyovým přijet na týden na návštěvu, strýc Vernon řekl, že Harry chodí do polepšovny svatého Bruta pro nenapravitelné nezletilé delikventy, do polepšovny svatého Bartoloměje, do špičkové polepšovny pro beznadějné případy, a nebo do siročince slečny Peregrinové. Siročinec slečny Peregrinové je úplně jiné dílko. V tomto případě šlo o polepšovnu svatého Bruta, což také tvrdil i všem sousedům, aby se nevyptávali, kde Harry celý rok je. No takže klikneme na tuto odpověď, která je za mě určitě správná a měli bychom říkal, dostat hodnocení pozitivní. Otázka. Přesně tak, ke svatému Brutovi do špičkové polepšovny pro beznadějné případy. Myslím, že to zaznělo i ve filmu. Tetičce u večeře. Jdeme na další otázku. Kde Harry přespal a jak dlouho tam pobyl poté, co utekl od Dursleyových ze Zobí ulice? Dobrá otázka. V Tasinkách týden, v děravém kotli přesně 3 týdny, nebo na Příčné ulici 3 dny? No, tady si úplně nejsem teď jistý, že by to byly 3 týdny. Určitě byl v děravém kotli, protože ho tam odvezl samozřejmě záchranný autobus, na který teď právě na tady tomhletom screenshotu kráčí. Je to určitě v děravém kotli, kde si objednal pobyt. Já jsem myslel upřímně, že to byly 2 týdny, anebo týden. Upřímně bych si ten čas fakt nepamatoval. Reálně to bylo na Příčné ulici, dá se říct taky, v Prasinkách to samozřejmě nebylo, ale přespával v děravém kotli, tam měl koupený pokoj a chodil tam každý den na procházky právě do Příčné ulice, chodil na zmrzlinu k Florianu Fortescuovi, ten mu vyprávěl příběhy z minulosti, respektive o starých skřetích bitvách a tak dále. Takže odpověď tady tahletá by měla být správná a doufám, že budu pokračovat dál. Ano, přesně 3 týdny strávil Harry v děravém... No, fakt jsem si nepamatoval, že to byly 3 týdny. No. A byly to ty nejlepší prázdniny, jaké do té doby zažil. Otázka číslo 3. Na co si postěžoval prodavač v knihkupectví v Příčné ulici, když si u něj chtěl Harry nakoupit učebnice? To může být víc věcí teoreticky, 2 by mě napadly. Na to, že jedno obludné obludárium? Ne. Na to, že všichni nechávají nákup učebnic a sešitů až na poslední chvíli? Nebo na poslední objednávku učebnic, kterou dosud nenašli? Tady v tomto případě jsem si jistý, dalo by se říct, že si stěžoval na 2 věci. První z nich bylo, že musel znovu, nebo myslel si, že musí znovu vyrazit pro obludné obludárium. Ale Harry tuhletu učebnici už vlastnil, čímž vlastně toho prodavače velmi potěšil, protože ten nesnášel tady tenhle ten předmět, protože už vždycky ho ty knihy pokousali. No ale stěžoval si ještě na jinou věc, a to na jinou učebnici, což bylo podle něj jen o trošičku menší průser než nákup obludných obludárií. A to bylo právě to, že objednali neviditelné knihy neviditelnosti, které stály hromadu peněz a vůbec je nenašli. Jinými slovy, takhle se dělají dobré obchody. To mi trošku připomíná tu naši pohádku o Bušku z Pytleven a neviditelnou jítrnici. Každopádně tohle by měla být správná odpověď, kterou zase můžete vědět pouze, pokud jste četli knihu. Zní to zvláštně, ale je to tak. Než nešťastný prodavač poznal obludné obludárium, zuřivou knihu, která byla schopna pokousat cokoliv, přišlo na dosah, myslel si, že nemůže být nic horšího, než když objednal 200 výtisků neviditelné učebnice neviditelnosti, která je přišla na hromadu peněz a přitom je kvůli jejich neviditelnosti vůbec nenašli. Otázka. Dobře jsem si to pamatoval. Jak se jmenovala hračička, která vždycky začala dělat randál, když byl v blízkosti někdo, komu se nedalo věřit? Lumposkop, lotroskop nebo klamoskop?
Věřím, že tohle může být matoucí i třeba pro někoho, kdo to četl a bylo to před delší dobou, protože lumposkop i lotroskop zní hodně uvěřitelně. Klamoskop si myslím, že nikdo neodpoví, pokud tu sérii zná dobře, ale věřím, že na lumposkop se dá namotat a trefit tuhle tu odpověď. Někteří z vás psali, že můžete odhadnout, co je správně podle délky videa a vidíte, že tady v těchto dílech už, nebo v tomto třetím díle kvízu, už ty délky jsou hodně podobné. Vidíte, že tady jedna špatná odpověď má evidentně úplně stejnou délku, nebo to video, na které se proklikneme, jako ta správná, což je dobré plus a nedá se tím pádem z toho odhadovat, to je velice dobře vymyšleno. Každopádně ten lotroskop dostal Harry od Rona, který mu ho přivezl z Egypta. Já nevím teď vždycky, jestli mám vyprávět nějaké ty podrobnosti, nebo jestli nám je autoři kvízu sdělí. Každopádně víme, že lotroskop podle Rona úplně moc dobře nefungoval, že se spouštěl jen tak random, nebo respektive to říkal Bill, akorát to nevěděl, že mu Fred a George nasypali do polévky chrousty. A to si myslím, že teďka řekne komentátor. Lehké, že? Máme tu otázku číslo. A neřekne. Co řekl profesor Lupin, když chtěl mozkomor ve vlaku do Bradavic Harryho vysát duši? Moment. To jsou... Nech ho být. Neřekl vůbec nic. Prostě jen vytáhl hůlku a patronem mozkomora odehnal. Nikdo z nás pod svým pláštěm neskrývá Siriuse Blacka. Odejdi. Tady zase můžete udělat chybu, pokud jste viděli film, tak tam si myslím, že prostě nic neřekl, vytasil hůlku a vyslal kouzlo Expecto Patronum, ale ve skutečnosti v knížce to bylo takhle. Řekl, že Sirius Black prostě zkrátka v tom kupé není a Mozkomor ho tam nemůže najít. Hrozně zvláštní věta, ale ano, je to tak. Přesně tohle profesor Lupin tehdy Mozkomorovi řekl. Zvláštní věta je to proto, protože on ví, že Mozkomorové na tady tohle vůbec nereagují na ty slova. Ronovi a Hermioně ukázal cestu do severní věže na hodinu jasnovidectví. Buď to za A Sir Cardigan, za B Sir Cadogan, a nebo za C Sir Cage Dragon. Tak tady Avadzikovi musíme zatleskat. Já musím kliknout reálně na Sir Cage Dragon. Já jsem zvědavý na tu reakci. Je to samozřejmě Sir Cadogan, to víme, ale tohle mě, ježíš, zahřálo u srdíčka. Děkuji moc, že jsem byl zmíněn v tomhletom krásném kvízu, nebo náš kanál, nebo já se neidentifikuji slovy Cage Dragon, jak by se dalo říci v dnešní době, ale je to název mého kanálu. Každopádně byl to Sir Cadogan, který vlastně byl obrazem a dokonce se objevil teoreticky i ve filmu. Je tam na pár vteřin i v té jako plné současné verzi, ale když se podíváte na vystřížené scény, tak Sir Cadogan měl být původně i součástí toho filmu a nakonec se tam nedostal, což je škoda, ale já kliknu na to Sir Cage Dragon, co se stane? Přál bych si vidět ten výraz, až si tenhle kvíz bude Sir Cage Dragon zkoušet poprvé. Než odpovíte na otázku, můžete mi napsat... A teda cením tady to moje logo vzadu tady. Tady je normálně... Jde tam vidět lehce to logo našeho kanálu. Miluju tenhle kvíz. Jak jste se dostali k našemu kvízu? Ukázal vám ho právě Cage Dragon, nebo jste si tento kvíz objevili sami? Každopádně zpátky k otázce. Rytíř, který naší slavné trojce ukázal cestu na hodinu jasnovědectví, se jmenoval Sir Cardigan nebo Sir Cadogan? Je to samozřejmě Sir Cadogan, jak už jsem říkal. Sir Cardigan, Cardigan je rolák, není? Já mám pocit, že to je rolák anglicky. Výborně, Sir Cadogan by měl radost. Otázka číslo 7. Co se ukázalo jako bubák na první hodině obrany proti černé magii profesora Lupina? Za A uťatá ruka, za B klaun, nebo za C mozkomor? No, tak tady tohle je zase otázka, která je matoucí pouze pro lidi, kteří viděli film, protože tam se klaun objeví. To si myslím, že se v knize nestane. Mozkomor se tam neukáže proto, protože Lupin zabrání Harrymu, aby se šel podívat samozřejmě k té bedně a zjistit svůj největší strach, protože tušil, že by se to mohlo stát, že se tam objeví Lord Voldemort a on úplně nechtěl, aby se to stalo v jeho hodině. Jenže pak mu Harry vysvětlil, že by se pravděpodobně ukázalo tahle ta nestvůra, což teda samozřejmě nakonec se dělo, když Harry cvičil právě kouzlo Expecto Patronum. Ale v případě, tuším snad Parvati Patilové nebo někoho takového se změnil na uťatou ruku, která se pak, když použila kouzlo Ridiculus, tak se myslím, že chytila do pasti na myši.
Možná, že na to dostaneme přesnější odpověď, když na to klikneme. Právně, uťatá ruka patřila Deanovi. A Deanu Thomasovi. Doslova. Nevíte, nám, proč se Dean bál zrovna něčeho, co vypadá jako nejlepší kámošky Christiny Ritchie. Protože pokud se nepletu, tohle snad ani v knize, ani ve filmu nezazní. Každopádně jdeme dál. Jak se jmenoval Kat, který měl Klofanovi setnout hlavu? To vím. Za A. McAllister, za B. McNair, nebo za C. Connair? Je to samozřejmě McNair. A McAllister, pokud se dobře pamatuju, tak bylo jméno šerifa, který byl vlastně... Teď bacha, jestli jste neviděli seriál Mentalista a máte ho rádi a nechcete si ho vyspoilerovat, tak teď vám řeknu. Možná jste z mezi řeči už mohli pochopit, kam to směřuji. Nevím, sorry, Mentalista je starý. Tak McAllister byl vlastně... Byla to jedna postava, která se tam objevila někde v první sérii na pár vteřin a nakonec se zjistí v Mentalistovi, že to je Rudy John. Každopádně v tomhle případě jde o Kata McNaira, který byl smrtijed a objeví se i v dalších dílech právě pod kápí Smrtijeda. McNair, nevím, já mám... A je tady někdo, kdo si špatné odpovědi u žádného z našich kvízů dosud neprojel? Chyba. Možná by stálo za to si ten kvíz jet ještě jednou. Jo, otázka jo. Číslo 9. Já to nebudu dneska dělat, ale vy si rozhodně projeďte ten kvíz úplně komplet. Já se snažím odpovídat správně, je to přece jenom kvíz, ale rozhodně stojí za to, jak vidíte se na tom mrknul, protože se tím dá sakra dobře pobavit. Kdo ukradl hesla opravňující ke vstupu do Nebelvírský věže? Nikdo? Neville je ztratil sám? Sirius Black? Nebo Křivonožka? No, byl to Křivonožka, ale na rozkaz Siriuse Blacka je Křivonožka sebral právě Nevillovi, který měl seznam právě proto, že vchod strážil vlastně zmiňovaný Sir Cadogan a vymýšlel si snad na každý den nové heslo, Neville si to prostě nebyl schopný zapamatovat. Tak ho poprosil, ať mu je nadiktuje, on si je zapsal a proto mu je Křivonožka mohl ukradnout. Křivonožka papírek z hesly sebral. Ježiš, to je hezká kočička. Správně. Poslední otázka. Jak se poprvé viděl Harry Potter vyznačený na Pobertově plánku? Viděl stopy s nápisem Harry Potter? Viděl sám sebe jako malinkatou inkoustovou postavičku s nápisem Harry Potter? Nebo viděl drobnou tečku s nápisem Harry Potter? Já si myslím, že to byla tečka a bylo to v momentě, kdy se pokoušel dostat do tajné chodby a ještě mu to navíc poradilo, že tam ukázala hůlka a co má udělat, aby poklepal na hrb čarodejnice. Já si myslím, že když teď začaruji na tuhle tu možnost, že to bude správně. Tohle je sice pravda. Plánek ukazoval malinkatou ingoustovou tečku s nápisem. Když sám sebe ale viděl Harry v plánku poprvé, viděl se trochu jinak. Pojďme si dát poslední perličku na závěr. Až si někdy budete pouštět díl Harry Potter a vězeň z Azkabanu, všimněte si, co dělají stopy v závěrečných titulcích asi minutu 40 před koncem. Jo, o tom už jsem mluvil. V levém rohu dole. A až to překvapení rozdýcháte, napište nám do komentářů vaše dojmy. Teď ale zpátky k otázce. Která odpověď je ta správná? Vidíte. Viděl kráčející stopy a u nich napsané svoje jméno? Nebo sám sebe viděl jako své malé miniaturní já, které mu přesně ukazovalo, co má dělat? Jo, tak to byla asi fakt postavička. Asi jo? Dobře, tak tohle si popravdě vážně evidentně nepamatuju, takže zkusím tohle. V knize se píše, že když se Harry na plánku uviděl úplně poprvé, tak sám sebe viděl jako malou ingoustovou postavičku z miniaturní. To bych si fakt nevzpomněl. Vedle ní nápis označením Harry Potter. Postavička mu dokonce ukazovala, co má dělat a jaké zaklínadlo má říct. Descendium. Tohle se ale do filmu nedostalo. Každopádně ty jsi se právě dostal do zdárného konce a nyní nezbývá, než si počkat na příští díl. Doufám, že tě kvíz bavil, budeme rádi za reakce i komentáře. Nezapomeň si dát odběr, ať ti neunikne další tvorba a už teď se těšíme na příště. Neplecha ukončena. Bylo to zase opět naprosto skvělé. Jako tady tohle jsou tak skvělé skvízy, já to tak miluju, já doufám, že se dočkáme velmi brzy i Ohnivého poháru a i všech těch dalších. Strašně se mi to líbí, rozhodně si kvíz běžte vyzkoušet. Vidíte, že to je fakt zábava.
Opět jsem si to hrozně užil, já doufám, že vy taky. Rozhodně si ten kvíz proklikejte i přes ty špatné odpovědi, určitě se tam dozvíte něco zajímavého. Nezapomeňte na Syra Cage Dragona, kterému byste měli dát like a odběr, pokud vás bavila moje reakce na tento kvíz a pokud vás baví další videa ze světa čar a kouzel. A Syr Cage Dragon se s vámi může rozloučit a doufat, že se uvidíme i u dalších videí na tomto kanále.